Navrátil, zkusil střelu, ale Votava byl proti a netrefa se žene na druhou stranu. Netrefa! Obrovská rána, Matěj! Ještě míček. Teď ještě šance pro Maxu, ale ten nedokázal zakončit. Lach. Dá se říct od poloviny hřiště. No, tak... Ale jenom to místo na hřiště, kde jsou vůbec nejnebezpečnější rozehrávky. Pana! Přesilovkový tlak pokračuje. Ondrušek. Power. Ondrušek. Lobík se odrazil k Maxovi, ale... Tak by se ještě rozhodli právě hru nechat. Teď už ale po druhé v podstatě podobná situace. Dobře. Je tomu tak, Eckhardt už nám taky párkrát předvedl moc pěkný zákon. Ondruškovi. Podrázký. Ondrušek. Na druhou stranu se vrhnul útok Varu. Nakonec faulovaný. A první dával nejdřív tedy Michal Podrázký, zvyšoval na 8-0. A v samém závěru druhé třetiny skóroval Daniel Kavka na druhou stranu. Lukáš Kavka. Drží míček, ještě se s ním snaží vymotat. Koubkovu přeskočil míček, ale to nevadí. Chodov pokračuje dál. Kavka, Škorpa. Power za brankou, Ondrušek. Štefek. Bude zkusit poradit, poradil si skvěle. Kronovetr nedosáhne na míček, ten si udrží Tomčo. Korbel zpátky v utkání, které si potřebují zahrát. A právě do té poslední kombinace se zapojil také Štefek. O něm jsme mluvili. Legendová klička nezapůsobila. Herc se nenechal zvyklat tím pohybem. Votava, Vošta. Vidíme změnu stavu na 16-1. K vidění jsou úspěšné.